Tak Sofie, první partie, první výhra, to je určitě super výsledek, ale ze začátku to nevypadalo možná úplně ultra růžově, ale po věž D4 se to jako dost otočilo. Jak si hodnotila ty partie v průběhu? No, v začátku jsem trochu zapomněla variantu, protože jsem ji probírala a to byla moskovská varianta. Jsem ji nehrála, takže jsem učila, když půjde kůň C6, kůň F6 nebo G6, to bylo hrozně jako těžké. A v každé variantě byl svůj plán, kam dát toho střelce na C1, nebo dát ho na E3, nebo na B2, což já musela jít nebo B3, nebo H3. A moje trenérka Julia ukazovala mi její partie, kdy ona šla střelcem na B2 a jsem vůbec nepochopila, jakože proč ona za první jí vzala, její soupeř vzala na D4 koně a ona za první dala šach na D7, jakože vzala toho střelce a jenom potom vzala toho koně dámou. A jsem zapomněla, že na tu dobu její soupeř neměl střelce na G7 a já myslela, že můj bude mít a já prostě myslela, jakože proč nemůže to vzít koněm a já prostě nebudu mít figuru. Potom jsem vzpomněla, že když ona ukazovala partie, tak její soupeř neměl tam střelce. Potom jsem to vzpomněla a řešili jsme střelce na E3. A myslím, že potom to bylo docela v pohodě, ale myslela jsem, myslím, hrozně moc. Nějak 10 minut za každý tah. Myslím, když by soupeř neudělal chybu, tak asi bych byla remíza nebo na kvůli času jsem by prohrála. Ale myslím, že nějak to bylo dobrý. A po víž D4 už jsi byla jistá, že to vyhraješ, Jo, nebo? já jsem byla jistá, ale předtím jsem si to myslela, jakože mám jít potom koněm na S7, jakože vzít tu věž zpátky a potom jsem pochopila, že vůbec nepotřebuju, protože ta věž na C6 se nic nedělá, takže já ji nepotřebuju a klidně tam můžu dát mat. A potom prostě jsem vzala dámu. A můžeš nám říct, jak se ti líbilo včerejší zahájení? Čiže se zahání, jo, to bylo hrozně zajímavé. I jsem koukala, jakože moc jsem nic neviděla, ale měly by moc ty figurky a jaký vůbec to bylo zahájení, jak to říkali, to bylo hrozně zajímavé. Tak já moc děkuji za rozhovor a ať se ti daří v dalších kolech. Děkuji.